Baleba. Trofne si mezi Nwaneryho a Daumena. První střela. Baleba umí. Norgard. Moskera, což si pohlídal bez větších problémů Moskera. Baleba. Baleba. Okamžitě zrychlil směrem dopředu. Tady vidíte v grafice napsáno to, o čem... Dohraný Daumen. Musí si poradit s Balebou, který se v této soutěži se trefil po dlouhých 4 letech. Času dostával více do hry, tady ale Nwanery jeho střelou zablok. To posledních 7 sezon. Nwanery. Uvolnil se přes Balebu, který... Brightonu. Na druhé straně Baleba, vypadalo to, že zkusí své 6. Gomez, Baleba. Fintech. Tal se kolem Luise Skellyho, stále Ruter, Baleba. De Kuiper. Základní sestavy na hřiště. A dynamika se úplně změnila. Od té doby už Gunners po druhé v rámci ligového poháru samozřejmě dát. Mikel Arteta poslal hráče ze západu. Jednoduchý zákrok pro